tentokrát věc, kterou bych doporučil mladým nadějným studentům. Především takhle věku 18-20 let. Peťa, už si vole? Elfa? Nejlepší je, když nasadne ten realizace koně, ten vás poveze do jiného kastu a tam najdete kozený plášť, ve kterého se zahalíte a budete neviditelný, pak nasadnete na odlici, která vás odveze do jiného kraje. Na pivo? Na pivo, tam si dáte normálně, najebete se a... Najebete se slavný, no. Pak ukradnete pytel peněz a koupíte si další 3 imitací koně.